Krásný podzimní den, jsou tu zprávy z regionu. Staroměstská radnice pozvala zástupce jednotlivých spolků a organizací do obřadní síně. Cílem setkání bylo předání grantů na jejich činnost a pořádání akcí. Celkem 450 tisíc korun rozdala staroměstská radnice začátkem týdne spolkům a organizacím v rámci tzv. Grantů. O finanční příspěvek na svou činnost nebo na pořádání akcí požádalo celkem 19 institucí, kterým radnice díky kvalitně vyplněným žádostem mohla vyhovět v plném rozsahu. Těší mě samozřejmě tady ten dnešní večer, protože to je vždycky dobře, když i ti představitelé města můžou tím jednotlivým spolkům poděkovat za tu činnost jako takovou. A ono to tady zaznělo, že vlastně ve Starém městě je zhruba 3000 občanů, kteří chodí do dobrovolných spolků organizací, a to si myslím, že je úžasná věc. Předání symbolických šeků se zhostili členové zastupitelstva. Finanční příspěvky směřovaly do kultury, folkloru, sportu, vinařství i volnočasových aktivit. Mezi obdarovanými se tak ocitl například místní motoklub, pořadatel vyhlášených motocyklových závodů. Ty prostředky využijeme určitě na jednak pořádání závodu ve Starém městě a jednak na slavnostní ukončení sezony, protože ti lidi to všechno dělají zadarmo, včetně pořádání závodu, a tak jim chceme nějakým způsobem na konci roku poděkovat a poděkovat i jezdcům za úspěšnou reprezentaci nejenom Starého města, ale myslím celého regionu v rámci České republiky v letošním roce. Jsme teprve ve funkcích 3 měsíce, ještě jsme se úplně nedostali ke konkrétním číslům rozpočtu, ale když jsme do toho vstupovali, tak cílem byla mládež, tak předpokládám, že to bude hlavně na mládež. Chceme nechat zhotovit repliku historického praporu sokolského, který se ztratil někdy už za války, za okupace německé, a máme jenom žákovský prapor, tak ten členský prostě zkusíme, aby nám ho udělali podle ještě pamětníků, jak teda vypadal. Spolky to v letošním roce neměly jednoduché. Pravidla pro podávání žádostí se totiž se změnou zákona podstatně zpřísnily. Všem se ale podařilo nárokům vyhovět, takže další kola by měla být o to jednodušší. Předpokládáme, že vypíšeme někdy možná od 1. prosince grant s konečným termínem 31.1.2016, aby se podali žádosti, a zase budeme vyhodnocovat, a ta první vlna by poskytování finančních prostředků by měla proběhnout na zasedání zastupitelstva v březnu v roce 2016. V hodovém průvodu musí být všichni krojovaní oblečení, jak se patří. Chyby se netolerují a zejména u odborníků vyvolávají bouřlivé diskuze. Proto se v Uherském Ostrohu rozhodli takovýmto situacím předejít na akci Žijeme folklorem. Uherský Ostroh se připravoval o víkendu Náhody s právem, které letos vycházejí na 16. až 18. října. Akce Žijeme folklorem byla určena všem, kteří se chtěli dozvědět, jak správně obléci mužský a ženský kroj. I oblékání totiž má svá pravidla. Protože se nám stává, že někdy, když jdeme, dívám se v průvodě, tak jsou to jako zmatky na zmatky, na oblékaného, kde co kde najde, ale jako za to ti rodiče nemůžu, protože oni se to nemají kde dovědět, že? Takže proto jsme dneska uspořádali takovou akci. Nejprve byl představen selský kroj na děvčatech, která chodí zvát na hody. Pokračovalo se variantami svátečního kroje. Letos budou v čele průvodu jen jedni stárci. Poznáte je jednoduše. Stárka bude mít sváteční kroj a včepení. Ten klučina, co byl v té sváteční košili, v tu kordulu, tak u nás chodí oblečený stárek. A mladí jako ostatní všichni chlapi, akorát stárka rozeznáme podle toho, že má ještě v těch nohavicách takový žlutý harasový šátek. V Ostrohu šijí kroje v lidových tradicích a řemeslech. Tam vám také poradí s kombinací krojových součástek, v případě, že si nevíte rady. Pro veřejnost, školy i skupiny je v Kunovicích připravena nová atrakce – umělé kluziště. Zabruslit si na něm můžete až do 1. listopadu a brusle si tam můžete i zapůjčit. I když říjnové teploty se ještě na bod mrazu nedostaly, v Kunovicích už se bruslí. Umělá ledová plocha o rozměrech 30x12 metrů lemovaná mantinely je umístěna v areálu Jízdy králů. Brusle můžete mít vlastní nebo si je na místě zdarma zapůjčit. Režim je takový, že vlastně v dopoledních hodinách budou využívat kluziště školy. Bylo jim to zasláno, ta nabídka mailem, takže kdo využije, využije. Je možné to rezervovat na rezervačním systému na našich webových stránkách.
Od 14 do 20 hodin bude vlastně plocha k dispozici pro veřejnost, to znamená jak dospělí, tak děti, tak rodiče s malými dětmi. Nejprve musíte nože na ploše dobře zahřát, pak už to jezdí samo. Koho nebaví se pouze projíždět, má možnost zahrát si ve skupině na hodinu třeba hokej. Může se hrát ale jenom v těch uzavřených skupinách, to znamená v tom čase od 18 do 20 hodin, pokud si to teda objednají a můžou taky školy, pochopitelně, ale při bruslení veřejnosti to není možné, protože tam hrozí zranění. Branky a hokejky jsou florbalové. Pokud byste si chtěli plochu zarezervovat, stačí se podívat na webové stránky města Kunovice. Kluziště bude otevřeno až do 1. listopadu 2015. Připomenout si, kudy vedla severní hranice Velegradu, mohli o víkendu ti, co zamířili do Starého města. Konala se tam podzimní procházka s průvodcem, která odhalila zajímavosti z historie Velkomoravské říše a vzpomněla i na archeologa Viléma Hrubého. Před 3 lety začaly prohlídky po hranicích Velegradu ve Starém městě. Celodenní výlet ale dal mnohým zabrat a tak se začalo provázet po jednotlivých částech. Tentokrát se šlo po severní hranici. Průvodcem putování se stal Luděk Galuška. Vycházelo se ze hřbitova a pokračovalo kolem Baťova kanálu a obchodní čtvrti. Přes hřbitovní ulici tudy na náš archeologický výzkum současný, který se nachází na ulici města Tenniswurst, nové ulici. Tam se podíváme na nové objevy, pak to vezmeme tam přes tu Alšovu ulici, přes Nový svět a skončíme u památníku Velké Moravy, respektive na náměstí Velké Moravy. Navštěvníci se na hřbitově připomněli i významného archeologa Viléma Hrubého. Od jeho smrti koncem září uplynulo 30 let. Právě on se podílel na výzkumech a archeologických nálezech z doby Velkomoravské říše. Zajímavým místem se spoustou nálezů, o kterém možná ani nevíte, je přístav na Baťově kanálu v Uherském Hradišti. Lidé tam projedou na lodičce, ale neví, že ty břehy vlastně toho Baťova kanálu skrývají napravo i nalevo slovanské sídliště. A nejenom slovanské, ale i třeba sídliště z období doby bronzové, 2000 před letopočtem. A dokonce v 5 metrech doby neolitické, prvních zemědělců. Takže vidíme, že ty vodní poměry tady byly úplně jiné. Takže třeba zrovna toto bude zastávka první. Pro skupinu asi 30 návštěvníků bylo na závěr připravené překvapení. Každý, kdo absolvoval trasu, dostal pamětní list, ve kterém stojí, že se stal znalcem Velegradu. Do budoucna se chystají i další podobné akce. O jejich konání se dozvíte na webových stránkách Starého města. Pro dnešek je to vše. Přeji vám hezký zbytek dne.